Fotbalisté FC Žďaz Žďár nad Sázavou pořádali na svém stadionu na Bouchalkách akci pod názvem Hledáme fotbalové hvězdičky. Hlavními aktéry byly děti ze žďárských mateřských škol, které dostávaly rady k prvním krůčkům z fotbalové abecedy. Mezi jejich učitele patřili nejen trenéři fotbalového oddílu, ale i hráči A-mužstva a ostatních kategorií. Hezky, dobře. Nevadí, hezky, tam. Dnes jsme tady připravili takovou akci ve spolupráci s mateřskýma školkama, takový jakoby dětský dopoledne. Kluci si tady a holky vyzkoušeli zase mnoho stanovišť, dali si nějaký gól zase, jo, hodně pohybu tady bylo. Byly k vidění nejen hry s míčem, ale i ostatní dovednostní soutěže, které prospívají zdravému životu těch nejmenších. Pokud se týká tady této akce, tak si myslím, že je velmi vydařená, protože to děti určitě namotivuje nejenom k sportovním aktivitám, ale vlastně k fotbalu jako takovému. Takže za sebe i za kolegyni tuhle akci hodnotí velmi kladně. Pro všechny děti byl připraven pitný režim a různé sladkosti. Myslím si, že se nám jakoby den vydařil, počasí bylo krásné a teď doufáme, že se nám ty děti sem do klubu přijdou podívat.